Červen je tradičně nejnabitější fází jarní části baseballové sezóny a tak nemůže chybět ani náš měsíční magazín Showtime. V tomto dílu jsme se s kamerou a mikrofonem vydali na jich Čech za exhibicí All-Star Game. Na soustředění reprezentací jsme vyspovídali manažera juniorů Jána Jablonku a asistenta trenéra žáků Honzu Žlábka. Ujít jsme si samozřejmě nenechali ani pražský baseballový týden. Po roční pauze se do českého baseballu vrátil formát All-Star Game, populární zejména v zámořské MLB. Letos mohli fanoušci volit hráče na soupisku týmu extraligových hvězd, který na hřišti vyzval českou reprezentaci. Exhibici nejlepších hráčů v Česku hostil 3. červnovou sobotu opět areál v Hluboké nad Vltavou. Tak pro nás je to vlastně asi jedna z největších akcí tenhle rok, co se týká téhle baseballové stránky, protože vlastně poprvé vůbec je tady na Hluboký reprezentace České republiky, takže jako pro nás je to hodně významná akce. K samotnému utkání hvězd neodmyslitelně patří také dovednostní soutěže. Ta nejpopulárnější, tedy Home Run Derby, byla před 2 lety v novém formátu na čas. Strhující bitva Matěje Hejmy s Markem Chlupem se zapsala do dějin. Velká show to byla, protože co vlastně v minulých letech bylo na All-Star Game Home Run Derby, tak nepadlo tolik home runů, co padlo tady. Jestli si věřím, tak samozřejmě rád bych to vyhrál, rád bych odpálil třeba, nevím, 15 home runů, ale zase jsou tady kluci jako je Barry, Filip Smola, který ty míče umí posílat taky hodně daleko, takže to bude hodně těžký. Ani letošní derby diváky rozhodně nesklamalo. V prvním kole se do čela dostal nejlepší homranář extraligy Martin Červenka, který v 90 sekundách poslal za plot 5 míčků. Na druhém místě se pak se 4 homrany sešli Manzanero, Menšík a Johnson. Remízu 3 ranářů musel rozhodnout rozstřel na 60 sekund, ve kterých si Venezuelan opět 4 homrany zajistil postup. Ve finále už Manzanero svůj výkon proti Martinu Červenkovi ještě vyšperkoval na 5 ran zahrazení a po zásluze získal titul krále homranářů. No, I just keep my swing, like, just keep in my mind, like, swing hard and get a good contact and that's it, like BP. Po triumfu byl venezuelský běc skvěle naladěn a věřil by si i na finalisty z roku 2020 Hejmu s Chlupem, které v loňském roce při exhibičním home run derby na kadetském mistrovství Evropy porazil. Yeah, of course. Anyone. So you bring him again, I'm gonna beat him again. Good. To startujícímu nadhazovači české reprezentace do smíchu tolik nebylo. Ondřej Satoria nepotřeboval vidět home run derby k tomu, aby si byl vědom kvalit pálkařů týmu hvězd. No, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, že jsem rád, že dážu jenom jednu směnu, ale jako jo, plus minus, jako mám na něco vymýšlené, ještě potom si promluvím s catcherem, s Martinem Červenkou a nějak to dáme dokupy. Jako asi na Pavla Manzanera si určitě dám pozor, protože to je power hitter, vím, že u něho prostě nesmím nechat nadhozy nahoře a na něho si dám asi takový největší pozor, jelikož si myslím, že na ostatní doufám se jako nedostanu, jelikož až jenom jednu směnu. Samotný zápas přinesl také neuvěřitelnou bitvu. Skóre otevřel hned ze druhého nadhozu solo home run Jaylena Williamse z Nuclears. Poté se dlouho hrálo vyrovnaně. Rozdílnou 3-bodovou ránu přidal Kanaďan Ryan Johnson, díky které šly hvězdy v závěru do vedení 10-7. V dohrávce zápasu ale reprezentanti zmobilizovali síly. Na 2 auty naplnili mety pro Matěje Menšíka, který Volkov homranem právě proti Johnsonovi rozhodl utkání. Češi tak slavili krásné vítězství, ale ani kanadský univerzál z týmu hvězd po utkání rozhodně nesmutnil. I loved it. The experience was great. Really good atmosphere all around the club today. I like the stuff that they did before the game with the home run derby, which we also took home, which was great. And overall, great vibes on a beautiful day in Hluboká, right there. Really, it was really good competition. That was one of the biggest things I was looking forward to, was just playing that level of baseball again and seeing what it was like against really good hitters, good pitchers too. And overall, it was just fun to play great baseball again, nice and clean for the most part. But again, just a fun day. Reprezentační nadhazovač Marek Minařík v loňském roce ovládl extraligu v počtu homranů, což jej oficiálně korunovalo na českého Shohei Ohtaniho. V červnovém vydání neunikl tento sportovní úkaz naší pravidelné rubrice Buď a nebo. To je těžký. Asi KFC. Mám to radši, je to pálivější. A já jsem hodně toho, že to je pálivý a asi kuře lepší než ten mekáč. Lyže. Vždycky mi táta nutil být na lyžích z toho důvodu, že to není tak
hrozivý sport na ruce nebo na zádech nebo na cokoliv, takže radši bych na snowboardu, ale umím na lyžích. Ani jedno. Kávu vůbec nepiju a čaj málo kdy, takže radši kolu. Taky ani jedno, já nikomu nefondím, kouknu se na obojí, ale nemám žádný preference. Rap, rock jenom někdy, ale spíš ten rap kamkoliv jdu, jako do fitka nebo takhle, jak si opustím. Simpsonovi je jasná volba, tu Futuramu moc nemusím, ty Simpsony jsou prostě legendární. Pivo, víno vůbec nepiju a pivo si moc radám. Auto, ale chtěl bych motorku, ale všichni mi to zakazují, že se bojí, takže asi zůstanu auta. Instagram, Facebook už nepoužívám 2 roky, takže Instagram. Asi spíš sova, jako umím vstát, ale jako chodím spát hodně pozdě. No. Hokej jsem hrál už 15 nebo 16 let, jsem hrál hokej, když jsem byl mladší, takže hokej je pro mě to víc. Asi svíčko, já říct, jako suší a ta svíčko je jako nemozní. Těžký, oba dva použili steroidy, ale asi Barry Bonds. Juniorská reprezentace odehraje v srpnu domácí mistrovství Evropy. Po českém baseballovém poháru už se širší kádr týmu plně soustředí na nadcházející vrchol sezóny, kde budou chtít čeští mladíci zamířit zpátky mezi evropskou elitu. Český baseballový pohár byla jedna vlastně zatím s vrcholem téhle kategorie. Ukázalo nám hodně věcí, kde by mohl tým být silný a kde by mohl být slabší a na které máme ještě vlastně nějaké 2,5 měsíce na to, aby jsme se nachystali. Ján Jablonka má v týmu řadu hráčů, kteří v posledních letech pravidelně nastupují v české extralize. I proto zatím vidí největší týmovou sílu v útoku, který během sezóny čelí elitním nadhazovačům, jako je Skujča, Kennedy nebo Satoria. Nešli vlastně stránky v týmu, myslím si, že s ohledem na průběh jak extraligy, tak soutěže do U21, věřím to, že by to mohla být pálka a obrana a vůbec takový nějaký týmový duch, který budeme chtít s trenérama nastolit, nejenom v rámci mistrovství Evropy, ale i vlastně v průběhu celého roku. Zatímco o pálkařskou formu momentálně nemají trenéři obavy, v nadhazování zatím vidí velký prostor ke zlepšení. Zatím ty stabilní, které minulý rok byly stabilní, tak bohužel nejsou, řekněme takový top 3 a budeme muset hledat a hledáme víceméně a kombinujeme tak, aby jsme to poskládali v co nejlepší možný výsledek. Reprezentace stále ladí ideální sestavu. I díky tomu, že je letošní mistrovství na domácí půdě, mají trenéři více času na sestavení finální 20členné soupisky. I k tomu bude dobrá náročná příprava od června až do prvního nadhozu šampionátu 13. srpna. Teďka vlastně probíhá druhé venkovní soustředění. Máme před sebou ještě příští týden jedno v Brně. Pak následuje pražský baseballový týden, akce na 5 dnů, která bude trošku simulovat mistrovství Evropy. A jedno soustředění v půlce července v Brně, kde bude celá nějaká bude širší výběr a následovat bude série zápasů, což je nějaký 7 dní před samotným mistrovství Evropy. Takže rozhodně zatím spokojenost. V červnu se do Eagles Parku vrátil pražský baseballový týden. Nejtradičnější turnaj v Evropě vstoupil už do své 5. dekády a organizátoři měli velké ambice. Turnaj chtějí kvalitou vrátit mezi ty nejlepší v Evropě. Ta úroveň je o trošičku lepší, než byla loni, ale nezastírám, že se budeme poohlížet po větší kvalitě, možná i na úkor počtu týmů. Velkým zklamáním obecně pro mě jsou ty americko-kanadské výběry, protože v podstatě nedokázali konkurovat ani našim prospektům. Příjemným překvapením jsou pro mě výkony našich prospektů, tedy hráčů do 18 let. To opravdu byl velice, velice dobrý výkon a navázali na ty dobré výkony z minulosti. Velice jsem ocenil Řecko, kterému byla taková nedůvěra, ale Řekové odehráli velice dobrý zápas s námi, se Španělskem.
Tak my bychom z toho asi nechtěli slevit z toho základního trendu, to znamená chtít mít na pražském baseballovém týdnu národní týmy a samozřejmě pokud možno ty nejlepší. Máme tam takovou perličku několikrát zrušenou, protože byl covid a to je Austrálie, což by byl jistě atraktivní soupeř. V následujících týdnech se můžete také těšit na dokument, který z 41. ročníku pražského baseballového týdne připravila Česká televize. Jakub Winkler prožívá fantastickou sezónu. Nositel slavného baseballového jména se v letošním ročníku extraligy skvěle zabydluje v našlapaném dračím line-upu. Teprve 16-letý catcher si navíc poprvé v kariéře zahrál All-Star Game. V extralize drží pálkařský průměr přes 400 a v březnu dokonce dostal pozvánku na jarní soustředění mužské reprezentace. Tak s baseballem jsem začal hrát od 4 let. Dostal jsem se k němu přes tátu, který trénuje a zároveň hrál baseball. A hrál za klub Draci Brno, za který hrál i dodnes. Poprvé jsem se dostal do reprezentace v roce 2016, byla to kategorie U12, kde jsme měli mistrovství Evropy v Třebíči, kde jsme se umístili na druhém místě pod vedením Mariana Čiča Krásného. Jakub má bohaté zkušenosti z mládežnických reprezentací. V březnu si poprvé ale vyzkoušel dospělý mezinárodní baseball, čímž navázal na slavnou kariéru svého otce Davida, který po ukončení hráčské kariéry u týmu stále působí jako trenér na třetí metě. Poprvé jsem ji dostal asi týden před odletem na Tenerife, kdy jsem večer byl na tréninku a zavolal mi David Nevěřil, že odpadl jeden hráč, takže bych mohl letět na Tenerife. Byl jsem strašně moc šťastný, zároveň jsem byl trošku nervózní, ale strašně moc jsem se těšil a vážil jsem si toho. Už na Tenerife odchytal Jakub svůj první reprezentační zápas. V týmu měl ale zatím hlavně sbírat zkušenosti a učit se od světových hráčů, jako je třeba Martin Červenka. Tak jsem tady jako pomáhám v bullpenu a jsem tady jako na pozici catchera a jsem jim se tady pomáhat a učit se od starších kluků. No ale já si myslím, že je moc fajn, stačí dělat jenom to, co se má a myslím, že zatím je superová. Kluci se ke mně chovají strašně hezky, takže se to zatím tady moc užívám a doufám, že takhle vydrží. I žákovská reprezentace před sebou má nabité prázdniny. Skvělými výkony na loňské Evropě si totiž Češi U12 zajistili postup na mistrovství světa. Během letošního léta tak na výběr Matouše Procházky čekají hned dva velké turnaje. I proto museli trenéři náročnému programu přizpůsobit přípravu. No, do neděle máme soustředění tady v Praze na Eagles, kdy budeme pilovat ještě nějaký obrany. Máme tady připravený pro děti nějaký program na stmelení týmu. Za týden máme ještě od pátka do neděle soustředění v Třebíči a přímo z Třebíči už odjíždíme do Vídně na mistrovství Evropy. Pak máme pár dní volno po mistrovství Evropy a 23. července odlítáme na Tajvan na mistrovství světa. Všichni hráči mají od Lenky Landové připravený individuální program, aby byli připraveni fyzické stránce, hlavně na ten Tajvan, kde to bude náročný fyzicky, ohledně počasí. Mistrovství Evropy letos je bez kvalifikantů, takže v podstatě máme jenom 3 zápasy základní části a playoff. Cílem je jasně v finále zopakovat loňský úspěch. No a na mistrovství světa bychom rádi zopakovali úspěchy těch předchozích, to znamená to 8. místo je náš cíl. No bude to náročný skupinu, máme výživno, máme tam Spojené státy, Japonsko, Koreu, takže jako rozhodně to bude procházka růžovým sadem. Myslím si, že pro všechny to bude velký šok, je to větší hřiště, jak si říkal, počasí bude úplně jiný, než na co jsme zvyklí tady. Sám jsem na to zvědavý, jak se s tím popasujou. Marek Kup je prvním českým vítězem Division 2 College World Series. Se svojí North Greenville University zcela dominoval na finálovém turnaji nejlepších 8 škol ve státech. NGU prošla turnajem bez jediné porážky se skóre 34-12 a zaslouženě slavila první titul v historii školy. Reprezentační outfielder tak k ocenění pro nejlepšího hráče konference přidal i nejvyšší možný týmový úspěch. Teď už se přesunul do Virginie, kde bude hrát letní draft league. Ve Spojených státech i nadále zůstává Daniel Padišák. Odchovanec pražské kotlářky se po skončení sezóny na CSU připojil k populárnímu týmu Savannah Bananas, které zejména na sociálních sítích proslavil osobitý přístup k zápasům, vlastní úprava pravidel a hlavně velká show pro diváky. Takový byl červen v českém baseballu. Díky za pozornost a u dalšího Showtime zase naslyšenou.